Ahoj, já vás moc zdravím u pondělního povídání, doufám, že se máte hezky. Já jsem tady ten formát začala na Instagramu a pro tentokrát jsem se rozhodla ho dát sem, protože v průběhu dne jsem měla problémy s Wi-Fi, chvíli nešla kvůli bouřce, takže tentokrát bude pondělní povídání tady a jenom kousíček na Instagram. Vy jste mi poslali hodně otázek do dnešního pondělního povídání. Já doufám, že tenhle formát budete mít rádi. Budu ráda taky, když budete posílat různá témata, nejrůznější, ať už se to týká pejsků, výživy pro pejsky, bydlení, dekorování, život, cokoliv. Můžete mít otázky jakékoliv, pokud budou příčetné. Dneska teda spousta otázek je teda na kosmetiku. Jedna z nejlepších otázek, která tam byla, stačí jen 3 produkty na pleť? Já jsem vždycky říkala, nestačí, musíš mi tohle. No než jsem poznala, že to může být tak jako trošku jinak, protože já jsem vždycky zastávala to multivrstvení, že třeba používáte několik sér, no protože bylo těžký vždycky sehnat sérum, kde je všechno, co třeba potřebujete pro tu pleť v aktuálním období, jo? Ona se vlastně péče o pleť vždycky mění podle toho, jaké je období, něco jiného pleť potřebuje v zimě, něco jiného potřebuje v létě. Myslím, že není úplně důležitý to rozdělat na 4 období a na každý čtvrt rok si kupovat novou kosmetiku. To není úplně nutný, ale tyhle 2 období je potřeba respektovat, kdy ta pleť má opravdu odlišné nároky, protože v zimě potřebuje něco hutnějšího, něco, co ji více ochrání. Můžeme tam bojovat s pigmentovými skvrnami naprosto naplno, takže můžeme používat ty nejsilnější produkty na pigmentové skvrny. Na léto naopak nebudeme tolik do toho bušit, co se týče pigmentových skvrn, protože jsme na slunci a ne vždy se podaří si vzít to SPF nebo ho reaplikovat, a takže k opálení dojde. To se prostě pleti nelíbí, pokud na ní aplikujete depigmentační přípravky, ale můžete samozřejmě používat retinol, jo, ale dobrý retinol. Pozor na to, nedávno jsem asi koupila, to ukážu v nějakém jiném videu. Jsem si koupila retinol v drogerii, byl od korejské značky. Byl v takové tubičce, má se aplikovat přímo na místa, kde třeba to chcete řešit, ať už pigmentové skvrny nebo vrásky. To mi tak spálilo pleť, ráno jsem se zbudila a měla jsem to úplně spálený, rudý. Pozor na to, jaký retinol si vyberete. Budu ráda, když dáte na moje doporučení, abyste byli v bezpečí. Ale pojďme k tomu, jestli je možný používat 3. To vrstvení má svoje výhody. Pokud právě si nevyberete nebo nenajdete sérum, které by vyloženě účinkovalo na to všechno, co chcete, a to je hydratace, pigmentové skvrny, vrásky třeba, nebo zúžení poru a tak dále, nebo zjemnění pokožky, sklidnění pokožky, tak musíte těch sér mít víc. Je to hodné na večerní rutinu, pro masnou pleť to vůbec vhodný není, pro pleť, která má tendenci se ucpávat, to vůbec vhodný není, protože čím víc toho na ní cpete, tím je to horší. Naopak pro suchou pleť to vrstvení je docela výhodný, ona to má ráda, že vlastně toho dostane více, že je víc přikrytá. Naopak, jak jsem říkala, masná pleť to nemá ráda, tam se opravdu snažte používat co nejméně a co nejlehčích přípravků. Ne vyloženě přípravky, které by vysušovaly, ale přípravky prostě, které jsou vhodné pro masnou pleť a nepřehánějte to, protože masná pleť nebo pleť, která má tendenci se ucpávat, čím víc ji přikrýváte, tím víc ona proti tomu bojuje produkcí séba, tím pádem se vám víc ucpávají ty pory. Ale pouze 3produktová rutina je opravdu dobrá věc a doporučuji, pokud si najdete přípravky, které jsou opravdu kvalitní, mají účinné látky, mají vysoké procento účinných látek, mají smysluplné složení a opravdu jsou nabušené. Znamená to tedy, že to bude něco stát, takovou kosmetiku skutečně v drogerii ani v lékárně nenajdete. Jak by 3kroková věc měla vypadat? Měla by vypadat tak, že tam budete mít sérum, že tam budete mít noční krém a že tam budete mít denní krém. Tyto 3 přípravky. Protože v takovém případě byste neměli speciální péči o oční okolí, ale sérum, noční krém i denní krém byste používali i na oční okolí. Nezmínila jsem čistící produkty, že? Možná vás to zarazilo, ale je to proto, že čistící přípravky by měly být automatickou výbavou vašeho arzenálu, kterým pečujete o sebe. Měly by být tak automatický, jako váš sprcháč a zubní pasta. Prostě každý den ráno a večer vyčistit pleť. A ne, Petro, nemůžeš čistit pleť sprcháč nebo mýdlem, které používáš na tělo. A víš proč? Protože tady je to pleť. Tady je to pokožka. Pleť má úplně jiné složení a jinou hustotu a jiné potřeby, než má pokožka. Takže pojďme se podívat na první věc, kterou vám doporučím, a to je hnedka čistič. Tady ten čistič od Hydropeptide je naprosto skvělý. Hydropeptide má teda několik čističů, protože tam můžete si sáhnout po čističi, který je na vyloženě ucpanou pleť a takovou hrubou texturu. Je v tmavě modré doze, potom tam máte čistič třeba na mastnou pleť. Tady ten je vhodný pro všechny typy pleti. Je opravdu jemný. A takhle se to vymačká super, že to právě nemá oddělatelné víčko, takže i na to cestování, jo, jenom to takhle zaděláte. Hezky pění a má v sobě
úplně jemňoulinký abrazivní částečky. On teda obsahuje nějaké kyselinky, které pomáhají rozjasnit pleť, zároveň teda aminokyseliny a další látky, které pleť hydratují. Po vyčištění pleti tady tím čističem pěnivým nemáte vysušenou pleť, ale je rozářené. Máte pocit, jak kdybyste z ní potom dní něco sundali, prostě září a je krásně uvolněná. To je strašně důležitý. Vždycky se říká, aby pleť mohla dýchat. Ne, pleť nikdy nebude dýchat, protože pleť nemá plíce, ale je potřeba ji očistit proto, aby byla prostupná, aby jsme neustále dávali pryč ty odumřelé buňky, aby všechno to další, co tam na ní dáváme, prostoupilo krásně do té pleti, aby pleť se v tom lebedila. Ona opravdu nemá ráda, když na ní je vrstva těch odumřelých buněk. Nevypadá pěkně, takže tohle je opravdu dobrá věc. Tím začít ráno a večer, promasírovat jemně pleť, netlačte, protože jsou tam ty jemňoučké částečky, takže oni pracují za vás. Projďte celou pleť, kromě očního okolí. Na oční okolí si používejte vždycky speciální odličovač, protože oční okolí to je disciplína. To je prostě tak strašně citlivá oblast a čím budete starší, pokud mě sledujete tady mladé ženy, tím víc si to budete uvědomovat, jak bylo špatně na to oční okolí nedbat o něco ještě víc než o zbytek pleti, protože to oční okolí stárne nejdřív, projevuje se na něm absolutně všechno, únava, stres, nedostatek hydratace, potom sluneční záření, taky nějaké stravovací špatné návyky, špatný pitný režim, hodně cukru ve stravě, kouření, alkohol, hodně kávy. Je toho opravdu moc. Vlastně celý náš životní styl se projevuje na očním okolí. A víte proč? Protože na očním okolí se projevuje to, jak nám fungují játra a ledviny. Pokud vám hnědne oční okolí, je to záležitost jater. Tam se podívejte na to, abyste je detoxikovali. A pokud tam máte modré nebo až modrofialové kruhy pod očima, tak jsou to ledviny. Jo, já vím, Radko, děláš si pravidelně krevní testy a máš to úplně čistý játra, ledviny, super v pohodě. Přesto máš na fialovělý kruhy pod očima. Může to být ještě totiž další věc a to, že máš velmi tenkou pleť pod očima a prosvítají ti tím pádem všechny ty žilky a cévky, které tam jsou. Není možný to řešit kosmetikou. Tam je řešení takový, že půjdete na estetickou dermatologii a poradíte se, co s tím. Hlavně si tam nenechávejte dávat kyselinu hyaluronovou, protože ta má tendenci se v této části zdrcávat, hrbolkovat a navíc ještě způsobovat potom otoky. Takže potom se toho ženy nemůžou zbavit, že mají imrvére oteklé oči, nechávají si to rozpouštět a stejně to nepomáhá, zůstávají jim tam třeba hrbolky. Ideální tedy je nechat si tam aplikovat svůj vlastní tuk. Ten tukový transfer se čím dál více vlastně ukazuje jako jedno z nejlepších řešení při řešení jakýchkoliv takovýchto problémů s pletí a je to potřeba řešit na specializované estetické klinice. Klidně mi napište na Instagramu a já vám poradím, kam byste se mohli bez obav obrátit. Čištění teda dáme stranou, protože to nepatří do té 3produktové péče. Čištění je prostě alfa a omega a je tam jako základ a nepočítáme ho vůbec do ničeho, prostě tam je jako čištění zubů a mytí těla. Ale 3produktová péče si myslím, že se bude líbit mnoha z vás, nejenom teď v létě, kdy třeba nemáte tolik času a na dovolené nechcete trávit u zrcadla, ale kdo chcete, tak pro vás budu mít další video, kdo jako já strašně rádi na sebe aplikujete nejrůznější masky a peelingy a přístroje a právě v létě třeba se na to ten čas uděláte, tak pro vás budu mít další video všech mých oblíbených procedur, který zbožňuju. Ale teď vám ukážu vhodné 3 produkty pro tu 3produktovou jednoduchou péči, která ale přitom má velmi silný impact na pleť. A pro jakou pleť? Pro pleť normální smíšenou suchou, pro pleť s pigmentovými skvrnými vrázkami, pro pleť se silnou ptózou, pro vás, které jste v perimenopauze, menopauze, postmenopauze, ale samozřejmě mám tady i něco pro vás, které jste mladší. První produkt je noční péče. Je to jenom jeden jediný produkt na noční péči, protože je to sérum a krém dohromady. Je to zase hydropeptide. Pamatujete si na hydropeptide? Já jsem vám ho ukazovala poprvé asi před 6 lety. Já nevím, jestli to nebude déle, ale 6 let je to 100%. Já jsem hydropeptide používala velmi dlouho, asi 3 roky. Takže nyní jsou to nějaký 3 roky, co jsem ho nepoužívala a začala jsem ho používat asi před 2 měsíci a jsem z toho nadšená. Zase zpátky jsem si vzpomněla na to, jak skvěle to fungovalo, jak silné to bylo, jak účinné to bylo a uvědomila jsem si, že ten hydropeptide je silnější než Dr. Levy a přitom je levnější. Je o polovinu až víc levnější. Takže sledujte dál všechny vy, které jste na Dr. Levy nedosáhli nebo vás už nebaví se
ho kupovat za tolik peněz. Mě osobně taky už nebaví dávat do krému a sér 8 000 nebo takovéhle podobné částky, ale přitom chci právě tu péči, která už o moji pleť před 50, mě za rok bude 50, chápete to? Já vůbec nevím, jako, jak se to mohlo stát. Takže potřebuju určitě jako něco, co bude mojí pleti pomáhat, aby jí nepadaly kontury, se zpomalilo to stárnutí. A tady ten Nimni Cream, on už se nemenuje teďka Nimni Cream, ale když jsem ho používala, tak se jmenoval Nimni Cream. Teď se teda jmenuje Collagen Reactive PM. PM, protože je na noc, a Collagen Reactive, to znamená, že reaktivuje vlastně produkci kolagenu. V téhle doze s opravdu velikou účinností je patentovaný komplex, který je klinicky testovaný, který vynalezl věhlasný vědec pan doktor Marcel Nimni, který mimochodem objevil kolagen typu 2. A tady právě se to kolagenu týká. Tam jsou aminokyseliny v tom patentovaném komplexu a další látky, které obnovují tvorbu kolagenu. A celkově vlastně ta pleť aplikací tady toho krému a pravidelného používání si zpátky získává hutnost, plnost, vyjemňují se vrásky, tvoří se totiž více toho kolagenu, nový kolagen, který se nám po 35 tvoří čím dál tím míň, v perimenopauze už je to tak bída, pak je to ještě větší bída, tak on to tam nadupne díky tomu komplexu. Jak říkám, je to klinicky testovaný, takže se nemusíte obávat, že to jsou nějaký marketingový keci. A studie ukázaly, že to opravdu funguje, ty procenta zlepšení jsou naprosto úžasný, mně se strašně líbí, že to je bez přístupu vzduchu, takže vy to tady vlastně takhle zmáčknete a z toho vám vyjede potřebné množství. Nedávejte velké množství, protože je to velice koncentrované, nádherně to teda voní, to celá hydropeptide po papáje, příjemných svěží. A já to dávám i na oční okolí, zpočátku možná nedávejte, zkoušejte si to o pojemnu, jak to budete dávat, je tam totiž také retinol. Ten retinol je tam ale ve formě, která je i pro citlivou pleť, nedráždí pleť, já ho používám každý jeden den, pokud nepoužívám spikule, protože já 2krát v týdnu používám spikule a zbylé dny používám tento noční krém. Dalším produktem při 3produktové péči je sérum. Může to být buď tohle, anebo úplně jiné, já vám to vysvětlím. Tohle se jmenuje Hydrostem. Je to extrémně silná péče pro pleť, která už má ptózu. To znamená, že jste právě v té perimenopauze, menopauze, postmenopauze a ta pleť vám jde opravdu dolů. Tady vám to jede směrem dovnitř a dolů a potřebujete ty kontury probudit tu pevnost, potřebujete více cílit hlouběji na ty vrásky. Zároveň to teda ale působí i na pigmentové skvrny. Hned vám ukážu jeho texturu, která je velice jemná, vidíte, jak to teče, je strašně příjemný, zase nádherně voní. Jediné, prosím vás, na začátku vás bude trošičku pálit, trošičku možná štípat, nalekejte se toho, je to proto, jaké látky jsou uvnitř. Jsou tam totiž kmenové buňky, je tam celkem 6 různých kmenových buněk, z jablka, z protěže a já nevím z čeho všeho, je to opravdu nadupaný. Vlastně tam dali všechny kmenové buňky těch rostlin, o kterých se ví, že dobře působí na pleť a dělají s ní divy. Navíc jsou tam aminopeptidy, což jsou aminokyseliny a peptidy, je to zase patentovaný komplex, je to silně obnovující péče, opravdu extrémní síla. Nebojte se toho, jako nepoškodí vám to nějak pleť, když říkám extrém, tak někdo se může leknout. Je to jenom o tom, že to opravdu působí hodně do hloubky a je to na pleť, která je opravdu už zralá, až velmi zralá. Takže v 25, ve 30 brzo. A je tam jiná věc, kterou vám ukážu teďka, kterou můžete používat jako sérum a zároveň i jako krém, což je facelift. Facelift stejně jako tady ten Nimni je vlastně dělaný tak, aby to byl sérokrém. To znamená, že molekuly jsou opraveny tak, aby šly hlouběji do pleti, než běžně u krému jsou schopné jít. Je to zase plný peptidů, kyselina hyaluronová, spousta dalších látek. Krásně to funguje. Já jsem tohle vždycky milovala. Jak jste si mohli všimnout, kdo znáte hydropeptide, že se nám změnily balení, že jo? Udělali nějaký rebrand a změnili balení, ale také přibylo spousta přípravků. Najdete tam například Lumasí pro pleť, která potřebuje vitamin C, aby se probudila, aby dostala prostě tu energii, šťavnatost, zároveň to samozřejmě působí i na pigmentové skvrny. Pak tam jsou různá séra pro pleť mastnou, pro pleť, která se ucpává. To je taková světle zelinkavá řada. A já jsem zapomněla, já vám to ukážu. Se mi to hodí k šatům. V té světle zelinkavé řadě najdete právě i tuhle mlhu, kterou jsem si objednala. Ona je totiž probiotická, obsahuje prebiotika, probiotika a další hafo látek. Já neříkám schválně jako všechny ty látky, protože si to můžete úplně snadno přečíst a proč tady budu do vás hrnout látky, je pro vás důležitá moje zkušenost, to, jak to funguje. Tohle má taky jemňoučkou střičku, mimochodem ta vůně je zase úplně fantastická, to je
To je nádhera, to vás tak osvěžuje. On osvěžuje, ale zároveň teda ochraňuje tu kožní bariéru. Je to vhodné na léto, já jsem si ho proto teďka koupila. Můžete ho použít na make-up, můžete ho použít také jako první krok, než budete nanášet sérum. Vyčistíte pleť, smijete, osušíte a potom nastříkáte na pleť tady to sérum, jak jsem říkala, díky tomu, že to má takovouhle krásnou střičku, to je naprosto dokonalá, nevím, proč takovýhle dokonalý střičky nejsou u setting sprayu, to většinou je neštěstí, člověk má kapky na obličeji nebo mu to zničí make-up. Tohle je naprosto skvělá střička a vy si tím postříkáte celou pleť klidně na ten make-up a v průběhu dne kdykoliv, protože on vám chrání pleť před tím, aby byla jakkoliv poškozená slunečním zářením, tím vším, co je venku. A pro vás, které máte problémy s tou kožní bariérou, to znamená, že máte zarudlá místa, často podrážděnou pleť, dermatitidu a tak tohle je vhodná věc. Potom je tam růžová řada, která je vyloženě pro pleť, která je suchá. Ty přípravky jsou takové hutnější a zároveň je to také pro pleť velmi citlivou. Ale vraťme se k druhému kroku. Je to tedy sérum, ať už použijete tohle, které je opravdu velmi intenzivně omlazující, anebo tohle, které je také omlazující, ale není tak extrémně intenzivní jako tohle, které je vhodné pro super zralou pleť. A potom máme teda třetí produkt. Třetí krok a to je SPF. Ano, úplně vám stačí SPF, nemusíte mít žádný jiný krém na den, protože vy na noc máte tento krém, nemusíte pod něj používat sérum, můžete, nemusíte, protože to je zároveň sérum, ale na den můžete použít sérum pod tento krém, anebo nemusíte. Tento krém nejenom, že má SPF 30, ale také zároveň omlazuje. Má v sobě spoustu látek, když se podíváte do toho INCI, které je tam celé vypsané, tak je tam spoustu přírodních látek, včetně hřáz, kamélie a já nevím čeho všeho. Je tam samozřejmě kyselina hyaluronová, spousta hydratace, ochrany, výživy, takže není to jenom SPF, a co je na tomhle SPF úžasný. Je tinted, to znamená, že je tónované a má naprosto úžasný krytí. Já jsem to dala na špatnou ruku, já vám totiž chci ukázat, jak to vlastně zakryje tady to moje tetování, jo. Je to bílý, když to rozmazáváte, tak postupně to začne mít barvičku a ten pigment je tam adaptivní, takže se přizpůsobí odstínu vaší pokožky. Vidíte, jak to zesvětlo, jak tady to mám tmavý a jak tady to mám zakrytý. Takže to krytí je takové jemné až jemně střední, záleží, kolik toho tam nanesete. Opět nádherná vůně. Vůně zmiňuji pro vás, a které se dáváte na parfemaci pozor, protože třeba máte velmi citlivý nosík a ne všechno vám voní. Já jsem taky taková, ne každou parfemaci zvládám. Něco prostě je třeba moc a mě to vadí, až mi z toho třeba štípou oči, tak tohle je úplně jemný a je to velice příjemný takový spa. A k tomuto tónovanému SPF krému vám musím ještě říct, že má nádhernou výdrž, vydržíme na pleti celý den. Můžete ho reaplikovat, já to teda nedělám, potom třeba pleť jenom přestříknu nějakým SPF sprayem, ale já se nesluním, já nevystavuji pleť slunečnímu záření, takže prostě aplikuju ráno SPF a víc to neřeším. Pokud bych se vyloženě opalovala, tak použiju úplně jiný krém, protože nebudu aplikovat tónovací, prostě když se opaluju, tam jde o to, že je to prostě na den, kdy se třeba k tomu nalíčím. Ve finále já se tím natírám i večer, když jdu někam večer, protože právě miluju, jak to na té pleti vypadá. Je to velice přirozené. Je to krásný finish. Oni píšou matující, ale on je takový jako matující spíš satin. Saténový finish. Nelesknete se, ale zároveň nejste matné. Je to úplně přesně to, co chcete. Vypadá to jako pleť. Je to krásný a vydrží mi to skutečně celý den. V průběhu dne se mi třeba zmastí téčko, tak použiju jenom ten rolon na odstranění mastnoty, nebo to můžu lehce přepudrovat, to obvykle nedělám, spíš ten rolon, já pudry sebou netahám. Vydrží to prostě krásný. Krásný a hodně na to dostávám chvál a už se to nakoupilo spousta mých kamarádek, mám čeho chce taky. Takže to byl třetí krok. To je úplně všechno. Máte radost? 3produktová péče, já doufám, že jo. Další dotaz jsem tam měla o vlasech. Jaký úplně nějaký super věci na vlasy? Já jsem to ukazovala včera na Instagramu. Je to Mave. Já jsem to dostala k vyzkoušení od Top Kosmetika online. Mave je značka, která má molekulární péči o vlasové vlákno. To znamená, že jsou tam látky a celková ta kompozice, ty komplexy jsou sestavené tak, aby opravovaly vlasové vlákno zevnitř. Vy určitě znáte a spoustu z vás tady jsem nakupovala DSD, což je profesionální vlasová značka, kterou prodávají tady na Top Kosmetika online. Tohle je další profesionální značka, proto ty butely jakoby jsou větší, ale je to levnější než DSD a přitom teda funguje to naprosto skvěle. Já nevím, jestli bude vidět, jak nádherně se mi lesknou vlasy. Ono na krátkých a navíc blond vlasech je vždycky špatně vidět, že se vlasy lesknou. Takhle krásně se mi lesknou vlasy a vemte si, že je mám porézní, protože jsou odbarvované, jako silně odbarvované, jo, dívejte. A to
tohle vám opravuje ty vlasy, to, jakou texturu ty vlasy potom mají, potom použitý, to jenom zíráte. Já jsem včera večer seděla u televize a furt jsem se takhle jako prohrabávala v těch vlasech a říkala jsem, tyjo, já mám ty vlasy úplně jiný. To je úplně jakoby jiný vlasový vlákno, takový jako spevněný, pevný a přitom krásně hladký a jemný, ale ne jemný ve smyslu, že prostě máte splich. Já mám velice jemné vlasy, kde mívám splich a já si myslím, že ten objem je úplně fajn. Já tam nemám vůbec žádný stylingový produkt ve vlasech. Já mám prostě jenom vyfoukaný vlasy a takhle prostě skvěle to drží. To je prostě báječný. Takže jsou tam 3 přípravky, dneska jsme furt jenom u 3. Takže je to šampon, který obsahuje, já už to tady nepřečtu, překvapivě mátu. A potom je tam jablečný ocet, je tam speciální ricinový jamajský olej, je tam shea butter, tady bambucké máslo a ještě další látky, to mají napsaný tady, já to nechci hledat, omlouvám se a vy se na to určitě podíváte. Pro vás je důležitý, co na to říkám já, že jo. A proto vám chci ukázat takovou věc, která mě hodně překvapila. A to je konzistence toho. Ano, teče to, jako každý šampon teče, ale ono to je takový, podívejte, jak je to takový tahací, jako tekoucí želé. A když si myjete ty vlasy, tak máte i takový zvláštní jiný pocit. Je to takové kluské. Možná trošku se dá říct slizké. A nepění to tolik, jak běžně šampóny pění. Čím víc to pění, tím je to horší. A to asi víte, to běžně kadeřníci říkají. Takže to bude pro vás určitě překvapením, jako bylo pro mě. Když to smijete, ten šampón, tak máte pocit, že nemusíte použít kondicionér, přitom v tom silikony nejsou. Jak krásně uhlazené to vlasové vlákno je, protože to právě spravuje to vlasové vlákno, to jeho poškození, to roztřepení. A potom tam je kondicionér, který má konzistenci klasicky taková kondicionérová, prostě krém. Všechno to nádherně voní, mimochodem šampon překrásně voní. Tohle taky, to je tak nádherná vůně. Asi lépe vonící vlasovou péči jsem ještě neměla. Luxusně voní to jak parfémy. Voní to něco jak Rio de Janeiro, ty krémy na tělo, ale mnohým jemněji, jo. Třeba mě totiž ten žlutý, oranžový, ten bumbu voní tak moc, až mě z toho slzy oči, je mi z toho špatně. Ale je to takový podobný styl, jako jsou právě Rio de Janeiro, parfémy, tělové misty a ty krémy, ale není to tak silný, je to prostě mnohem jemnější. Nádherný. A ten kondicionér prostě dáte na vlasy, dávám ho teda až po masce, hnedka vysvětlím tu rutinu, potom smeju a mám prostě ty vlasy krásný. Totiž kondicionér je dobrý používat po masce, jo? Že umyjete vlasy, lehce je vysušíte do ručníku, necháte je vlhké, aplikujete masku, kterou aplikuji na 20 minut, potom smiju, dám kondicionér, tím jenom promnu ty vlasy a hned ho smívám. Samozřejmě pokud nemáte čas na masku, použijete jenom kondicionér, ale pojďte se se mnou teďka podívat na tu masku, ze který jsem padla na znak. Ta maska, to je mega luxus. Nejen vůní, ale hlavně tím, co dělá s těma vlasama. Já jsem to ukazovala včera. Jak zvláštní, prosím vás, to je. Nejsou to amarouny. Prostě taky jsem na to koukala, tak se to z toho táhne. Vezmete jenom trochu. Dlouho vám to vydrží, protože vám stačí opravdu trochu. Promasírujete tím pořádně ty vlasy a necháte působit 20 minut. Budete mít vlasy úplně neskutečný. Jak jsem říkala včera, vy, kdo máte dlouhý vlasy, se z téhle vlasové kosmetiky poprdíte. A budete mi psát opěvné ódy a vytleskávat moje jméno do nebes, protože prostě budete nadšení, budete mít krásný vlasy. Protože jestliže já to vidím na svých krátkých vlasech, jak se mi lesknou a jak jsou krásný, tak na dlouhých vlasech lituju, že je nemám. No a mám tu poslední dotaz. Katy, jak to děláš, aby tě nehonily chutě? Teď v létě mě honí úplně šíleně. Nějak takhle to znělo a těch dotazů tam přišlo víc a na tady to téma. Ale já s tím mám taky jako strašný problém. Teď už je to trošku lepší a ukážu vám na to pomocníka, který beru já. Celkově jako jídlo je moje velké téma. Když mám velký stres, tak nejím. Já prostě nemůžu jíst a jediný, na co dostanu chuť nebo co jsem schopná pozřít, je sladký anebo prostě jakýkoliv sacharidy, pici, sladkosti. Já jsem to říkala nedávno na Instagramu, že prostě jsem se cpu pořád tofife.
Holky, včera první den jsem neměla ani jedno tofife a dnes to bude druhý den, kdy nebudu mít ani jedno tofife. Takže mám ze sebe obrovskou radost a já si myslím, přičítám to tomu, že beru každý den Jalupro. Jalupro vlastně jsou aminokyseliny pro pleť, vlasy a nehty, které pomáhají budovat kolagen a elastin ve vaší pleti a další látky, které podporují růst vlastně vlasů a nehtů. Ty aminokyseliny totiž jsou ty látky, ze kterých se ten kolagen v těle staví. A vy se určitě zeptáte, a co kolagen samotný? Můžete brát i kolagen. Já vám řeknu, jak hovoří poslední studie vědecká, co se týče působení aminokyselin, kolagenu a proteinu. Oni zjistili, že úplně nejlepší variantou je, když konzumujete protein, tím se myslí proteinové šejky. Když konzumujete aminokyseliny čisté, protože protein se rozkládá v těle na aminokyseliny, ale je to nějaký proces v těle. Díky němuž určitá část těch aminokyselin není využita, protože tělo si nedokáže veškerý ten protein, který přijmete, přetvořit na ty aminokyseliny. A čím jsme starší, tím méně tělo je schopné využívat bílkoviny. A ten protein pomocí šejků potřebujeme dostávat z toho důvodu, že nám tělo právě méně a méně zpracovává bílkoviny, které přijímáme ze stravy. Takže ano, bílkoviny ze stravy jsou důležité, ať už je přijímáte rostlinné nebo živočišné. Stále se ukazuje dle studií, že živočišné jsou lépe vstřebatelnější pro tělo, ale prostě když jste vegan, vegetarián, no co máte dělat? Budete si to přijímat z luštěnin a podobně, že jo? Pokud jste teda masaři, každý den si dáte to maso, ale ne každý prostě se chce spát k obědu a k večeři masem a celkově prostě hlídat ty bílkoviny, protože do toho ještě za den, abyste snědli tvaroh, nějaký vajíčka, já nevím co všechno. Ne každý je v tom tak disciplinovaný v té stravě. Zkrátka to nemá jako na tom žebříčku jako číslo 1, ale i když máte, tak studie hovoří, že i přes vybalancovanou stravu je ideální, pokud přijímáte ještě zvlášť čistě aminokyseliny a kolagen, protože to tělo si to pozbírá a nejlépe, nejefektivněji využije proto, aby omlazovalo pokožku, aby to působilo dobře na klouby, na vlasy a nehty. A speciálně u žen, které už jsou v perimenopauze, to je prostě ideální řešení. Pojďme se podívat teda na to Jalupro, které obsahuje aminokyseliny, ale nejenom ty. Jsou tam dvě varianty. Tato je na noc, je to noční Jalupro, kde je totiž i tryptofan a další látky, které vám pomáhají s usnutím. A potom je tam tahle druhá varianta, která je AminoSlim. Takže jsou tam aminokyseliny, všechno právě pro tu pleť, ale jsou tam navíc ještě patentované komplexy, jako například s chromem nebo se skořicí, které pomáhají sklidňovat ty chutě. Budete mít menší hlad, menší chuť na jídlo a hlavně menší chuť na sladkosti. Obojí jsou takovéhle pytlíčky, které rozpouštíte ve vodě. Je to velice snadno rozpustný, prostě jenom zamícháte lžičkou, nemusíte mít žádný mixérek, takže to můžete nosit s sebou do práce nebo i do restaurace, kde si to prostě smícháte s vodou, na dovolenou, paráda. Vemete počet pytlíčků, kolik dnů budete na dovolené. Já teda osobně beru obojí, protože je tam glycin. Toho glycinu je ideální brát 5 gramů denně. Přičemž z hovězího stejku libového, kde vlastně toho glycinu je nejvíc, máte jenom 3% snad. Ten glycin je o dlouhověkosti. Dokáže vlastně vytvářet antioxidanty, bojovat vlastně s nemocemi. Glycin je aminokyselina, která nám pomáhá v dlouhověkosti a vitalitě. Takže já se vlastně večer dávám před spaním ten s tím tryptofanem. Jako docela hezky to ukolíbe. Nevím, jak to bude fungovat na vás, který jste chronický nespáči, to netuším, ale na mě to jako funguje hezky. A teda hlavně miluju tady ten slim, který opravdu mi omezuje chutě na sladký. To je jako super věc. Takže to byly vaše otázky pro tentokrát. Já jsem to takhle krásně zodpověděla vlastně v rámci jednoho e-shopu. To mi ani nedošlo, tak to je dobrý. Máte tam kód Katy15, to jste asi viděli v průběhu. Já budu moc ráda, jak jsem říkala na začátku videa, když mi budete posílat dotazy nebo témata, která vás zajímají a nemusí to být skutečně jenom kosmetika, ačkoliv poradnu. Já strašně ráda předávám moje zkušenosti a znalosti z oblasti právě potravinových doplňků a péče o pleť, tělo. Miluju to. Vždycky si přijdu platná. Tak jo, mám vás moc ráda, děkuju vám a za všechny krásné zprávy a těším se na témata, která mi napíšete. Jinak samozřejmě jsem pro vás na Instagramu každý den. Ahoj!